Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Příjemný, krásný, dobrý večer, dámy a pánové. Zdraví vás Vítek na Svobodném vysílači. Máme opět něco kousek po 19. hodině. Zdravím vás tu opět na Svobodném vysílači. My jsme v předchozím díle začali rozhovor s Pavlem Šritrem. Pavel Šritr je bodyguard a řidič zastřelených kmotrů českého podsvětí Františka Mrázka a Antonína Běly a rozebrali jsme Antonína Bělu v 90. letech, jednu z největších ikon mafie českého podsvětí v 90. letech, Antonína Běly. A abychom rozdělili ty díly na části, dnes se budeme věnovat kmotrovi českého podsvětí Františku Mrázkovi. Pokud jste tak neučinili, tak určitě si poslechněte náš minulý díl, tam se dozvíte spoustu zajímavých informací, které potom budou mít návaznosti i na současný díl, to je takové spíše volné pokračování, ale přece jenom je důležité, abyste si poslechli i to, o čem jsme hovořili v díle předchozím. Pojďme se postupně přesunout k další kapitole, a to Františku Mrázkovi, jak jsme nadnesli v úvodu. Něco málo o něm. František Mrázek už před listopadem 1989 kšeftoval se vším možným, od kosmetiky přes valuty nebo elektroniku až po kradené starožitnosti. Uvědomoval si, že pokud chce ilegálně vydělávat hodně peněz, musí začít uplácet vlivné komunistické funkcionáře, ale také se spojit s policií. Proto se stal v roce 1987 agentem kriminální policie s krycím jménem Vedral. Jeho řídícím důstojníkem, který od něj čerpal informace, ale také na oplátku mu zajišťoval beztrestnost, byl tehdy vlivný kriminalista z Kolína Josef Hrouda. Mrázek získal největší majetek po roce 1989. S italskými obchodníky skupoval v malé privatizaci hotely a restaurace. 6 bank připravil o 1 miliardu korun. Geniálním podvodem bral si na bílé koně úvěry na nemovitosti, které podle znaleckých posudků měly mnohonásobně vyšší hodnotu než ve skutečnosti. Šlo třeba o banku Bohemia, Českou spořitelnu nebo Komerční banku. V 90. letech také do médií pronikaly informace o společných aktivitách Antonína Běly se známým kmotrem Františkem Mrázkem. Mrázek se prý u Běly dokonce učil řemeslu, ale nakonec se ti dva nerozešli v dobrém. O tom jsme mluvili v minulém díle, proto jsme vás také nabádali, milí posluchači, abyste si ten minulý díl poslechli, protože tam jsme o tom začali hovořit. Ale abychom to měli tak logicky strukturované, co konkrétně víte o společných aktivitách Běly a Mrázka v 90. letech, kromě toho sporu v rámci drůbežárny, tuším v Českém Brodě to bylo, které se účastnil, ale ty jejich předchozí společné aktivity byly jaksi nerozlučná dvojka v těch 90. letech, doplňovaly se? Takhle, já jsem řekl v podstatě, že o jejich společných aktivitách vím akorát o ty drůbežárny, kdy došlo k nějakému sporu, ale jinak celkem nevím, já si nemyslím, že to byly nějaký vyloženě blízký přátelé a tak dále, protože za celou éru, co jsem byl u pana Běly, tak jsme byli u Franty jednou, jo, a nepamatuju si, že by víckrát, nebo že bych ho víckrát viděl, já jsem, jak říkám, jsem v podstatě se dozvěděl, kde je Mrázek, až od pana Běly. Chápu, to znamená, pojilo je víceméně společné nějaké biznisové aktivity nebo zájmy a tak dále. Kdy jste se vy osobně setkal s Františkem Mrázkem poprvé? Při jaké příležitosti to bylo? Vybavíte si to ještě? To si vybavím. Já jsem se s ním osobně setkal, když jsem pracoval u pana Běly a jeli jsme řešit do Českého Brodu něco. Ale to bohužel já si opravdu už po těch letech nemůžu pamatovat. Jo. Ale bylo to docela v takovým jako dobrým duchu. Jediné, co si pamatuju, humorně, když jsem Franta říkal, si sundám z očí tmavý brejle, aby mi očí, tak on byl takový tvrdý. Je takový zásadový, jo. A to je jediné, co si chci zkusit, pamatuju, ale ta zkuska byla o tom, že Franta předal panu Bělovi nějaký peníze, částku ani nevím, a přátelský rozhovor a odjeli jsme. Jak na vás tehdy František Mrázek působil? Byl to člověk, řekněme, s rozvahou před tím, než něco udělá, před ostrými akcemi preferoval vydírání v úzovkách subjektů na základě nějakého kompra informací, prostě forma v úzovkách dohody, nebo jak byste Mrázka charakterizoval? No, první dojem, řekl bych, respekt.
vysoce autoritativní osobnost, rozvážně mluvícího, přemýšlejícího prostě u každého slova. A cítil jsem z něj takovou sílu, jo, prostě. Ale ne sílu fyzickou, ale sílu ty jeho inteligence. Osobnost, jednoznačně osobnost. Neprofiloval se Mrázek později, třeba trochu jako Chvástal, který se vychutnává tu moc, kterou měl a dává jí pocítit všem kolem? Činil třeba Mrázek rozdíly v jeho chování ke, řekněme, spřízněným lidem, kteří spadali do jeho okruhu osob a mezi nepřáteli? Myslím v tom smyslu, že i těm spřízněným lidem dával najevo, že pokud nedodrží nějaké dohody, vytáhne na ně kompra ze šuplíku, takže sice kámoši, ale odsaď pocaď. Takhle, abyste pochopili, já jsem zase takhle interně úplně ho neznal. Samozřejmě, ale znal jsem jeho manželku, znal jsem jeho děti, že tam dělali chlapi v ochranku, že u něj v Českém Brodě. Já jsem nikdy nezažil, že by k někomu z okolí, koho jsem znal já, že by se choval nějakým odstupem, nebo že by se choval arrogantně, nebo že by se choval. Já jsem jako třeba zažil případ, kdy měla prostě, pardon, tím nechci říct obyčejná uráženíku, ale kdy řadová obyčejná uklízečka prostě v budově, kde jsme pracovali, to byl ten chválně proslulej zámek, tak kdy teda měla svátek a Franta jen tak z ničeho nic šel po schodech a věděl to, že ten svátek má, to nevím, jak ho to věděl, ale věděl to, tak prostě oblahopřál, dal jí nějaký peníze a šel dál, jo. On byl jako, já bych řekl, že to byl člověk, který měl docela sociální cítění. A v žádném případě. Takže byl všímavý ke svému okolí. Byl, určitě, a hlavně nikdy jsem u něj nezažil, že by s někým jednal povýšenecky. To jsem opravdu nezažil. Ale zažil jsem to, že dokázal být tvrdý, jo. A jak se to projevovalo třeba, když jste zažil tu jeho tvrdost? No, já nechci říkat konkrétní jméno toho člověka, vůči kterýmu, ale byl to člověk, jeden podnikatel, který prostě přijel někde odněkať a dostali se do nějakého sporu a docela jsem koukal, no, jak se Franta dokáže jako naštvat, no. Padly tam nějaký facky, no. Jak jste se vlastně vy k Františku Mrázkovi dostal? Přetáhl si vás po Bělově smrti, nebo co vás k němu vlastně přivedlo? Takhle to vůbec nebylo. Nebylo to po Bělově smrti. Bylo to před Bělovou smrtí a bylo to potom, co já jsem odešel. Věřte mi, nebo nevěřte, byla to opravdu náhoda. Pan Mrázek věděl, že já jsem bývalý příslušník tohohle útvaru ulicního nasazení, takže pravděpodobně mám poměrně dobrý výcvik. Dál věděl, že jsem pracoval u Běly. Věděl, že asi už v té době se říkalo, že nejsem tak úplně mizerný člověk. No, náhoda. Byl jsem prostě, někde jsem byl v centru v Praze, když jsem byl v Horoušanech u kolegů. Něco nevím už, ani nevím, co mě tam zavedlo. Ani nevím, už ani ten hotel, jak se jmenoval. Už se nepamatuji ani ten hotel. Jo. No prostě šel jsem tam něco do toho hotelu řešit a potkal jsem tam pana Mrázka. Já bych se ani nedovolil k němu přijít v té době, jo. Ale on mě poznal. On mě poznal. A začal se mnou bavit prostě normálně, jak se mám, co dělám a jestli ještě jsem tam a nebo nejsem tam. A on říkal, že vůbec, že prostě to dopadlo, jak to dopadlo. A on mě říká, že si by jsem nechtěl pro něj pracovat. A já jsem říkal mu, tak co by ne, no. No a dal mi práci, nabídl mi, že bych mohl dělat, to jsem taky vůbec nevěděl, že něco takového v té době existuje, takzvaný Vystrkov. To bylo to sídlo bývalý, že těch komunistických Orlík. Funkcionářů. No tak jasně. Tak já jsem říkal, co bych tam měl jako konkrétně dělat. A on mi říká, no hele, nejde tak ani o to hlídat mě, ale máme tam jednoho kolegu, já ho nechci jmenovat toho člověka, teda, ale je taky známý z mnoha kauz. A potřeboval bych, abyste hlídali jeho. No tak Miroslav Provod. Já budu k tomu vyjadřovat. Takže rozumím. Já jsem vzal s sebou Jana, no a byli jsme tam. Jenomže potom, vlastně, nebo ještě předtím, byla ta vize jeho, to byl vlastně vůbec prvopočátek jakoby ty spolupráce. A tak se vlastně k němu dostal i ten Jano, jestli si dobře vzpomínám. Že on mě řekl, že má vizi, že chce založit bezpečnostní agenturu, ale že chce, aby Češi pracovali na Slovensku a Slováci v Čechách. Proč? Co to má za účel? Z jednoho důvodu. Chtěl to z jednoho důvodu. Na to jsem se ho taky právě tenkrát ptal, proč. A on mi řekl jednu věc, řekl mi, no, nejlepší bodyguardi v Rusku jsou ty, kteří nejsou Rusové, protože jsou loajální. A takhle mi odpověděl, tak nějak podobně, já si to nepamatuju doslova. Prostě chtěl svou agenturu, nastínil mi nějaký smysl, proč by to mělo být,
pro koho by ta agentura měla být, co by se mělo hlídat, co by se nemělo hlídat. Já jsem dokonce díky němu chvilku byl, pracovali u pana Gota, jo, chvilinku. Jo. Tam byla ta, vím, že nějak tam do zvuky ty nadace Interpol, nebo ta já nevím přesně, já už se taky nepamatuju. Jo, já si pamatuju pana Stehlíka, že jo, z Hodlíku a tak dále. Mě podepsali teda, jo. Ale první počáteční myšlenka byla ta sehnat bývalý kolegy z armády, od policie, koupit objekt, nějaký bývalý vojenský, buď rotu nebo něco, a založit agenturu, která by byla k dispozici vlastně tomu Frantovi nebo lidem kolem něj, nebo já nevím přesně, čím by to bylo zaštítění. Jo? A v tom roce 1996, kdy vlastně proběhla ta vražda Antonína Běly, vy jste byli na Slovensku a tam jste scháněli bodyguardy do té agentury. No takhle úplně. S Janem Kacem. Byl to takhle, účel byl, byly dva účely. První, já jsem řešil, jak prostě odsaď zmizet z toho prostředí, ale zároveň mít práci a sejít z očí prostě těm Bělům, aby mě nechali, aby na mě zapomněli, jo, a bych měl klid. Jo, Jano, ten tam bydlel, že jo, to byl Slovák, že jo, ten proto nebydlel tam někde v Kubíně. A takže já jsem vlastně kvitoval to, že jsem měl práci, že jsem tam měl kontaktovat nějaký ty lidi, ono původně jsme tam měli být nějakých třeba 14 dní, jo, ze 14 dnů bylo nevím kolik, jo, měsíců. A to, že jsem objel pár těch lidí, na který jsem měl kontakty a tak dále, to byla práce na týden. A pak ve směs se dá říct, že jsem tam jakoby žil. Já jsem tam našel prostě holku v té době, nebo dneska už paní, že jo. A s tou jsem vlastně tam žil celou tu dobu, jo. Mimo to i tu jsem navrhoval jako svědkyni, která mohla skutečně, že my jsme spolu byli každý den, a já jsem ji navrhoval jako svědkyni v procesu s Bělou, aby teda skutečně vystoupila a dosvědčila, že skutečně jsme byli denně, že ona pracovala shodou okolností v rádiu Rebeka a denně jsem pro ní jezdil, jo, do Martina. Jo. Aha. Bohužel v té době jsem zkoušel různé metody, jak se na ní dostat. Psal jsem ji na policii Slovenské republiky do Martina, do Ružomberku a scháněl jsem ji různě. Nepodařilo se jí sehnat. Sehnal jsem ji až vlastně, když už jsem byl venku, jo. Takže to byla jedna ze svědkyn, kterou já jsem navrhoval, aby policie vyhledala, aby paní Váňová, když jela aktivně vyhledávat svědky na Slovensko z rodiny pana Jana Kaca, tak aby teda vyhledala i tuhle svědkyni, která by hovořila v můj prospěch, to samozřejmě se jim nehodilo do krámu, jo. Takže... Dobrá, ale pojďme zpět k Františku Mrázkovi. Jak se Mrázek chránil, nemyslím pouze sebe, ale hlavně jeho rodinu, manželku, syna Michala a dceru Moniku, věnoval ochraně své rodiny maximální péči, maximální pozornost nejenom doma třeba, ale když někam odjeli do terénu. Pryč. Já jsem se vlastně s Frantou vídal spíše v práci. Co se týče jeho ty vily vyhlášený v Českém Brodě, tak ta byla hlídaná docela, dá se říct, profesionálně. Hlídalo ho tam nevím kolik lidí, dejme tomu 8, 7, já nevím. Nevím. Vždycky vím, že na noční šichtu tam byli 2 nebo 3 lidi. Byli to kluci, kteří byli profesionálové, kteří něco uměli, až na pana Paprockýho, který o sobě vykládal u soudu s panem Bělou, že byl šéf ochranky domu pana Františka Mrázka, to vůbec není žádná pravda. Jo. To Franta Mrázek nechal potom zavřít Paprockýho, že to byl pěkný hajzl, no to je jedno. V podstatě takhle úplně tu bezpečnost nepodceňoval. Ono nikdo si nepřipustil, že by se někdy mohlo něco stát takového, co se stalo. Úplně ji nepodceňoval. Když jsem s ním jezdil v té Toyotě obrnění, co měl, tak on spíš jako dbal na bezpečnost, co se týče operativy, jo? Telekomunikačních prostředků a tak dále. On měl v autě třeba na zemi 5 telefonů. Každý s jinou kartou, měnili je každý týden nebo den, nebo já nevím, jak to tam měl. Jo? Takže já vždycky, když jsem nastoupil, tak jsem musel ty telefony vzít, dát je do ty přihrádky, ale jsem si mohl sednout. Určitě tu bezpečnost nepodceňoval, určitě ne, a měl docela jakou autoritu. Jo. On právě byl ten takový jakoby tahoun, jak bych to řekl, no já nevím, nemůžu najít ten správný výraz, dával jako takový to bezpečí těm lidem kolem sebe v té jeho autoritě. Proč jsem se ptal na tu jeho ochranu? Překlenujeme tisíciletí, nové milénium, vstupujeme do nového milénia, vstupujeme do roku 2001 a hlavně 2002. Františka Mrázka se v roce 2002 pokusil zastřelit neznámý muž během jízdy automobilem u obce Doubravčice. Mrázek tehdy utržil zásah do ramene, byl jste u toho?
tak u toho jsem nebyl. Takhle, abyste pochopil, vesměs vlastně potom, když jsme se vrátili s Janem ze Slovenska, tak já jsem se náhodně dostal k práci, když jsem zajišťoval prostě předměty leasingu a takovýhle ty věci. A dá se říct, že vlastně jsem s Frantou Mrázkem ve styku nebyl. Takže jste nedělal řidiče, já jsem se ještě dělal řidiče, takže to ne. V tomhle období ne, abych vám vysvětlil. V době, kdy vlastně jsem se vrátil z toho Slovenska, tak stala se určitá věc mezi mnou a tím Frantou. Prostě jsem mu odmítl jednu věc, nechci říkat jakou. A v té chvíli jsem asi pro něj ztratil nějakou tu cenu, kterou ode mě očekával. Pozor, neudělal jsem žádný podraz, jo. Pouze jsem nechtěl jít za tu čáru, jak jsem řekl. Jo. Takže řekl jsem, že ne. Prostě řekl jsem ne. A od ty doby ty vztahy hodně ochladly. Nevídali jsme se několik let, se dá říct. A po tyhle akci, co vy tvrdíte, jak tam do ní, jak vlastně dostal do tváře nebo kam, jo? Ano. Tak on mě sám vyhledal. On mě sám vyhledal přes lidi, kteří mu dělali ochranku v tom Železním Brodě. Já jsem samozřejmě okamžitě... V Českém Brodě. Já jsem okamžitě věděl samozřejmě o co jde, že to byly plný noviny. Takže jsem za ním přijel a on mě požádal, že chce, abych mu zaprvé sehnal vestu neprůstřelnou, což jsem mu sehnal, jo, pak ještě zkoušel v garáži několika střílel do ní prostě jak to, aby viděl, že pak vydrží. No to je jedno, on ji pak stejně nenosil. No to jsem mu sehnal a chtěl, aby jsem chvilku jezdil s ním. Tak já jsem s ním začal jezdit a tím jsme se jakoby zase zblížili, ale hlavně po mně chtěl, abych mu pomohl vyšetřit a zjistit, kdo po něm střílel. Tenkrát jsme tam měli i u něj doma vlastně toho Davida Berdycha, jo. Z kterého dělali hroznýho mafiána, ono asi úplně zas takhle to nebylo. Zjišťovali jsme, kdo to mohl být. Já nemůžu... Já vám hodím nějaké tipy. Policie s objednáním vraždy tehdy podezřívala později uprchlého podnikatele Radovana Krejčíře. Víte nějaké detaily o tom, kdo mohl stát za objednáním tehdejší Mrázkovy vraždy z této strany? Mohl to být někdo kolem Radovana Krejčíře? Řekl vám to asi takhle. Samozřejmě můžu zeplít, ale nemyslím si, že by Krejčíř měl tak málo peněz, anebo byl takový hlupák, byl to báňský inženýr, že jo. Byl takový hlupák, že by si objednal na něco takového nějakého vola, protože já si ani nemyslím, že, ho měli, že to měla být vražda, já si myslím, že to mělo být spíš nějaké zastrašení. A jestliže to mělo být ale zabití, no tak to, pardon, to opravdu musel dělat nějaký pitomec, jo. Jo, aspoň teda, nevím, jako, těžko říct, no, nevím, no. Tohle prostě se mi nezdá. Já nemyslím, že ten Krejčíř. Já myslím, že to byl vyložený amatérismus. Tohleto. Totiž tím střelcem měl být bývalý policejní ostřelovač a někdejší šéf krajské zásahovky napojený na policisty z Českého Těšína a z Ostravy. V reportáži České televize se hovořilo o jménech někdejšího šéfa zásahové jednotky ostravské policie Vladimíra Ústjanoviče. Na něj byl mimochodem spáchaný atentát v Praze v Krakovské ulici v roce 2006, vlastně ve stejném roce vraždy, zastřelení Františka Mrázka. A druhé jméno, policejní ostřelovač Vítězslav Rón. Oba to samozřejmě popírají, policie to neprokázala. Znáte třeba ty osoby? Takhle, Víťu Romazán samozřejmě, to byl totiž bývalý sportovec a sportovní střelec, který potom sloužil na útvaru rychlého nasazení jako ostřelovač. K němu se můžu vyjádřit tak, že to byl velice kvalitní člověk, jak morálně, tak i jako chlap. Prostě takhle bych si příslušníka speciální služby představoval. Myslím, že byl někde z Ostravy. A pana Ústjanoviče samozřejmě jsem znal, protože skákal padákem, ale neznal jsem ho osobně. Jo. Ale věděl jsem, že to takový existuje. Myslím si, že i v těchto případech je to, nevím, takhle. Já jsem Frantu, teda takhle Ústjanoviče jsem znal především právě, nebo takhle slyšet o Ústjanovičovi jsem především slyšel právě u toho Franty Mrázka. Nevím už v jakým kontextu, ale nebylo to, myslím, nic negativního. Spíš si myslím, že to bylo něco pozitivního. Že má někoho tam právě na Ostravsku a teda a snad se mě i ptal, jestli ho neznám toho člověka, že taky sloužil u takovýhle jednotky. Já víte, jsou to roky, já si to nepamatuju. Ale vím, že určitě nějaký propojení mezi Frantou a tím Ústjanovičem bylo, ale myslím si pozitivní, ne určitě negativní. Mimochodem právě tento někdejší šéf zásahové jednotky ostravské policie Vladimír Ústjanovič
měl blízko k politikům ČSSD, dokonce jednoho času působil jako externí poradce na ministerstvu vnitra a také na úřadě vlády, když tam seděla ČSSD. Myslíte, že takové vazby zapadají do schématu osob, které usilovaly o Mrázkův život v tom roce 2002 a spíš než Radovan Krejčíř v tom měla prsty část mafie napojené na ČSSD, když tedy tvrdí, že samozřejmě Ustianovič měl pozitivní vztah k Františku Mrázkovi. Já jenom vycházím z toho, co vlastně bylo uvedené v té reportáži České televize, aniž bychom chtěli vinit Vítu Roma nebo Vladimíra Ustianoviče, to ani náhodou, ale prostě tam to bylo takto řečeno, tak z toho vycházím. Takhle, k tomuhle já nemůžu nic říct, že o tom opravdu nevím. Ale tak, jak jsem znal třeba Vítu Roma, tak to byl sportovec především. A já si nemyslím, že Vítě Rom by se něčemu takovýhlemu někdy propůjčil. To ale mluvím sám za sebe. Já samozřejmě jejich vztahy, co tam probíhalo, to já nevím. Jo. Samozřejmě vím, že Franta byl navázaný na všechny politické strany. Jo. Vlastně k tomu nejdůležitější potom se dostaneme. Jo. Ano. To by byla polemika. Já nemůžu se říct ano, ne. Já hovořím pouze o mý osobní zkušenosti s tím Vítězslavem Romem. Já se ho pamatuju jako férovýho, zásadovýho chlapa a ještě člověka, který něco uměl. Jo. A to je všechno, co bych tomu mohl říct. A pana Ustinoviče já vůbec nemůžu hodnotit, že to jméno jsem slyšel právě od toho Franty, ale jak říkám, v pozitivní věci. Jo. Vesměs k tomu, že vůbec, jestli si matně vzpomínám, vypustil jeho jméno, protože jsme se bavili o práci a ptal jsem, jestli znám někoho právě tam někde v té Ostravě a tedy, tak jsem mu řekl, že ani nevím, kdo tam teďka je, víma pár kolegů bývalých z útvaru, jo, Jirka Kubáč a spol. Takže bych tomu nepřikládal žádnou váhu. Já si myslím, že to jsou spekulace tohle všechno. Pavel Schritter, bodyguard zastřelených kmotrů českého posvětí Františka Mrázka a Antonína Běly, hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Po písničce budeme pokračovat dál v našem povídání. Hezký večer. Máme po písničce, vítám vás u zpátky na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Spolu se mnou je tu Pavel Schritter, bodyguard zastřelených kmotrů českého posvětí Františka Mrázka a Antonína Běly a my budeme pokračovat dál v našem povídání. Vy jste zmínil agenturu, bezpečnostní agenturu, kterou jste pomáhal budovat od roku 96 spolu s Jánem Kacem na Slovensku. Ta agentura střežila objekty, ve kterých bydlel třeba Miroslav Provod, který v minulosti figuroval v daňových kauzách spojených s podnikatelem Tomášem Pitrem například. Setkal jste se třeba osobně s Miroslavem Provodem? Ano, setkal. Provod měl vlastnit rozsáhlé nemovitosti a pozemky na Orlíku právě v tom Vystrkově. To je spojené právě i s Karlem Schwarzenbergem, který vlastně mu ty pozemky prodal ještě v těch 90. letech, kdy je vlastnil nejprve Karel Schwarzenberg. Vlastně vy jste navštěvovali tyto objekty v lokalitě Vystrkov na Orlíku. Jak na vás působil Miroslav Provod? Vy jste se setkali pouze v té, řekněme, profesionální stránce, nebo jste měl možnost nahlédnout i trochu do toho jeho soukromí? Myslím osobně, jak na vás působil. Protože ono většinou se z těchto lidí dělají taková monstra a hyeny, mafie, jo, František Mrázek, Antonín Běla, Radovan Krejčíř, Miroslav Provod, ale ti lidé mají samozřejmě nějaké své soukromé životy, mají své rodiny, mají věci, které mají rádi, něco rádi dělají, někam rádi chodí a tak dále. Jak tedy na vás působil Miroslav Provod z toho lidského hlediska, řekněme? Tak úplně na rovinu. I s tím, že to třeba možná uslyší, když já už jsem se to s ním vyříkal, ve svý době mě přišel trošičku jakoby arrogantní. Jednou došlo k takovému středu mezi mnou a jim, když jsem mu říkal, ať si váží lidi, co ho hlídají stejně jako svý rodiny, protože takový lidi, co ho hlídají, to není otázka výplaty, ale je to otázka toho, že jednou můžou zachránit život. Hmm. Jo, ale to nic, pak jsme nějak to neřešili. A on si jich nevážil, nebo co? Přišlo mi takový, jako, že hledal, že s nima jednal hodně jakoby z vrchu. Ale jako s nábezní silou. Mohla to být moje domněnka třeba. Každý případě, pak jsem se s ním začal více bavit a tedy a zjistil jsem, že Provod je vlastně, no, Miroslav Provod je, dá se říct, poměrně dost jako duchovně vzdělaný člověk. Jo. On má, jo, prostě má ten svůj svět, ale myslím si, že je to vzdělaný člověk. Je to vzdělaný člověk a on pouze v té době tak arrogantně jakoby vypadal. Jo. Ve finále, když se pak s ním bavíte normálně, tak je to úplně normální chlap. Možná je to třeba nějaká fasáda, nějaká slupka, kterou člověk, aby působil nějak na okolí, aby se vzbuzoval určitý respekt a odstup, tak jedná právě, ale v tom soukromém životě je to úplně normální chlap třeba. Je to možný. Tak on hlavně v té době prakticky byl podle mýho názoru jeho největším přítelem, no mezi jeho největší přátelé patřil právě ten Mrázek. Jo. Oni vlastně byli spolu, se dá říct, jedna ruka. Že oni měli ty vily spolu, že jo, na tom Vystrkově, plus tam byl, myslím, pan Stehlík. Jo. Já už si takhle to úplně pamatuju. A tyhle lidi si pamatuju samozřejmě, že to člověk asi nezapomene.
Oblíbeným místem, do kterého Mrázek rád situoval řadu svých schůzek, byl salonek u Tří housliček. Znáte to tam třeba? Já jediný vím, kde se scházel, byl hotel Esplanade. To jako opravdu ne. Asi kdybych to místo viděl, tak je možné, že jsem ho tam někdy vezl. Jo. Takhle já jsem ale hlavně s ním zas úplně moc nejezdil. Jo. Mě si bral většinou, když cítil, že by něco někde mohl by nějaký nestandardní postup učinil a tedy jinak jsem jezdil jeho s ním, ten, myslím, Lukáš Mrázek. Ten byl dobrý. To byl, myslím, synovec. To byl synovec, no. Tak on hlavně byl, on nebyl žádný velký sportovec, ale jako šofér byl výborný zase, jo. Bavíme se o Františku Mrázkovi, přistupme k další kapitole a to jsou záhadná úmrtí kolem Františka Mrázka. Totiž kolem Františka Mrázka se za celou dobu jeho působení odehrávala řada záhadných úmrtí, když namátkou vybereme několik z nich. V souvislosti s Antonínem Bělou například jsme zmínili regionálního novináře z Kostelce nad Černými lesy Václava Dvořáka, který byl zastřelený v dubnu 92. Ta linie měla postupovat tak, že František Mrázek si k této vraždě objednal Antonína Bělu a ten najal zabijáka Bohuslava Hájka. To je ta oficiální linie. Souhlasí to, nebo myslíte, že to tak nebylo? Nemůžu to potvrdit, nemůžu to vyvrátit. Byť si myslím, takhle, jedna jsou dvě, takže logicky. Proč by, a říkám to teda nerad, jo, ale proč by prostě jedna strana chtěla nějakým způsobem zneškodnit druhou, kdyby neměla ten důvod proč, jo. Já nevím, já nechci se do tohohle pouštět, co oni mezi sebou měli nebo neměli, těžko říct já. Totiž novinář Dvořák měl vynášet nějaké informace, protože František Mrázek s ním měl spolupracovat údajně a on o něm měl vynášet právě informace z jeho, řekněme, soukromého života i biznesu a to byl ten předmět odplaty. Víte, co si myslím? I kdyby o něm vynášel cokoliv, tak já si myslím, že ten Franta byl zaháčkovaný už v té době s mocnýma lidma natolik. Myslíte si, že by důvod až takhle jít daleko, dejme tomu, kdyby opravdu chtěl jít hodně daleko, tak třeba ho zbít jenom nebo zastrašit nějakým způsobem. Jasně, rozumím. Je to řešit hnedka, takhle. Tak to radikálním způsobem, ale možná to mohla být třeba výstraha pro ostatní, jo, že... Bohužel ten Václav Dvořák byl jaksi vybraný pro tento účel, ale v podstatě to měla být jakási výstraha ostatním, aby o něm také nepsali. Nevím. Si taky nemyslím, že zamyslete se nad tím logicky. Jestliže chcete dát někomu nějakou výstrahu, tak chcete a mělo by to splnit svůj účel a chcete, aby prostě ten člověk, aby ty lidi kolem vás si řekli pozor, no tak samozřejmě pod tou výstrahou musí být ať přímo nebo nepřímo podepsaný vaše jméno. No a přeci se nebudete podepisovat po takovouhle věc. Jo. Říkám, já o tom můžu myslet cokoliv, ale nemyslím si, nevím, víte, já opravdu, ono si hromadu lidí myslí buchví, co já všechno o tom nevím, ale ta propojení s tím, toho byli s tím Mrázkem, já opravdu o tom minimum. Už jsme to probírali v minulém díle, ale abychom to měli logicky strukturované, jste tedy přesvědčený o tom, že si vraždu Antonína Běly objednal tedy někdo spíše z blízkého okruhu kolem něj, než František Mrázek, protože ho Běla začal převyšovat a hrozilo, že přebere jeho místo jako kmotra českého podsvětí. Člověku se zdá jako taková malichernost spíš. Ty budeš lepší než já, tak tě odpravím. Mrázkovi asi nebylo blízké, tak malicherné, řekněme, ješitné uvažování. Já si myslím jinou věc. Já si myslím, že vztahy v širším příbuzenstvu rodiny Bělů byly zcela jiný než přátelský. Jo, tam by se ještě prostě najet Ruda Javornický a teda, co mi řekl potom Major Eis nebo Štík už teda, který vyšetřoval taky mimo toho teda tuhle tu vraždu. Jo. Já jsem přesvědčený, že skutečně v ty věci hrály roli buď finance, nebo nějaká velká nenávist, nebo oboje, já nevím. Já fakt si, a jako řekl vám na jednu stranu, jsem vůbec nevylučoval, že pokud to byla loupežná vražda, jo, o čemž teda já vám řeknu další věc, pochybuju, protože pokud vím já, tak pan Běla měl doma peníze, ano, nějakou částku měl, ale měl minimálně tam, měl maximálně tam měl lidský maximálně, možná tak 900, 800, možná do milionu tisíc korun a měl to lidský, dneska už to není tajný,
milionů, pardon. Měl to vždycky schovaný v garáži prostě v mrazáku. No, takže nevím, no. Já nevím. Já ani tomu nevěřím, že tam, jak oni tvrdí, že tam bylo ukradeno divné 20 milionů. Jo. Já tomu nevěřím, že podle mě ten člověk... 12 milionů ve zlatě. 12 milionů ve zlatě se říká. Podle mě, to nevím, jestli ve zlatě, že samozřejmě nějaký zlato tam bylo, že tak rodina to byla bohatá. Nevím, já nevím ani, jestli paní Bilová nosila nějaký šperky nebo nenosila, ale v každém případě nevěřím, že by tam byla takováhle hotovost. Jo. Tomu nevěřím prostě. To si mohli taky klidně vymyslet. Jo. To se právě také říká, že to chování pachatelů bylo velmi domácké, protože oni věděli, kam mají přesně jít a kde ten sejf je, kde ty peníze má uschované v tom zlatě. Antonín Byla. Tak on ten dům byl takový průchodák, jo, takže jako já bych měl dneska poznat všechny lidi, kteří se tam kdy myhli a který, no, tak bych to těžko dokázal. Mrázkovi se také přičítá pokus o vraždu věřitele ČSSD Ivana Lhockého v březnu roku 1999. Neznámý útočník ho postřelil v jeho vlastním domě poté, co se Lhocký uřekl, že na konci tisíciletí půjčil sociální demokracii blíže neurčenou peněžní částku. Co víte o tomto pokusu? Měl v tom František Mrázek prsty? K tomu vám klidně řeknu, co vím, protože s chodou okolností na tohle si pamatuju, že se to dotklo osobně mě, byť teda opravdu jako nevinně. Já to slovo nerad říkám, že lidi různí to potom bagatelizují a tak dále, ale jak jsem se k tomu dostal já jsem v té době samozřejmě už znal Františka Mrázka a příběh, proč vlastně já jsem se jakoby o tyhle věci dozvěděl, byl takovej, já ho nevěděl, že nějaký Lhockej, jo. Prostě jel jsem nakupovat v nějakém obchodě zbraně. V Army Shopu. No, šel jsem si koupit prostě střelivo. A člověk, který tam pracoval, tak mi říká, ať si dám velký pozor, že mě sledujou. Jo, já jsem na něj koukal jako vrána, jako fakt blbec. Nechápal jsem, proč, jako mě sledujou, proč. Jo. A on nevěděl proč. No ale potom jsem se dozvěděl od dalšího policisty, že jsem byl podezřelý z tyhle ty věci, jo, což bylo absolutně absurdní, protože jako, mimo to já jsem se teda... Když mi tohle bylo řečeno, tak jsem se začal dívat trošičku kolem sebe a pak samozřejmě jsem si všiml policistu na parkovišti se směrovým mikrofonem, jo. Jo, ale sledovat mohli, já jsem se ničeho nedopustil, takže paradoxně už v té době jsem byl prostě jeden z podezřelých ve věci, já jsem toho Lhockýho v životě neviděl, na internetu, jo. Prostě úplně, no kravina, no. Ale takhle jsem se to rozvěděl, že já jsem byl jeden z podezřelých, no. Ivan Lhocký má totiž značně zajímavý rozměr ve spojení tedy s ČSSD, protože za chvíli, až dokončíme tuto kapitolu, zmíníme osobní setkání Mrázka se Stanislavem Grossem, kam jste ho vezl, ale setrvíme ještě na té ekonomické rovině. Stanislav Gross jako funkcionář ČSSD tehdy byl odpovědný za ekonomiku strany a v minulosti získával finanční prostředky od Andreje Babiše, mimochodem, protože Stanislav Gross, to se málo ví, s Andrejem Babišem měli dobré vztahy tehdy. Mimo jiné cestou firmy TIA, to znamená Tax Investment Advisors, která byla spojená se jmény Ivan Lhocký, Miroslav Jansta a Antonín Charous. Ta jména to tady nebudeme rozebírat, zbytečně bychom zabíhali do detailů. Ale z těchto zdrojů přes tuto firmu měl získávat peníze Stanislav Gross pro stranickou pokladnu ČSSD. Zachytil jste třeba takové informace v rámci spojení ČSSD a Ivana Lhockého, protože on měl mít směnku na ČSSD, pohledávku, a František Mrázek jí měl údajně chtít, tu směnku. Takhle hluboce já opravdu v ty věci se nedokážu orientovat, já o tomhle opravdu nevím, o těchto věcech. Samozřejmě vím, že ta návaznost na ty politiky tam byla, jo, nevím, jestli na Lhockýho, tak na Grosse ano, a na jiný tyhle ty prostě lidi z těch různých politických stran. To pravda je, ale co spolu měli, za co si dávali peníze, co za to dostávali, to já opravdu nevím. Mně nikdo neřekl nic takového. Já třeba to nebude tak zajímavý, ale já si nebudu tady vymýšlet. To nevadí. Jo. Půjdeme dále, protože toho máme ještě hodně před sebou. V nepřehledném toku financí, které neprošly oficiálním účetnictvím, se objevila i zmínka sociálních demokratů na 30 milionů korun, na které byl Grossův podpis, a jejíž kopií disponoval mimo jiné i šéf Zemanových poradců tehdy Miroslav Šlouf, se kterým Mrázek udržoval také vřelé vztahy. Víte o Miroslavu Šloufovi něco v rámci setkání?
Samozřejmě o panu Šloufovi vím. Já bych dokonce řekl, že tam byl docela blízký přátelský vztah s Frantou a s panem Šloufem. A vy se možná budete smát, jo. Ale já jsem vždycky ty lidi, s kterýma v té době vlivný, s kterýma se ten Franta vždycky stýkal, tak jsem je dělil na slušný a neslušný. A říkám, teď se možná budete smát a posluchači se budou myslet, že jsem nějaký osel, ale asi je to ta vojenská výchova. Já jsem ty lidi dělal podle jedné věci. Co byli za socialismu a co se z nich stalo po socialismu. Jo, abyste mě pochopil. Ty otočkabáty, pak ty, co si zůstali a nechali si tu... No, jasně. Když nebyla populární. A podle toho jsem k těm lidem přistupoval. Jo. A zrovna pan Šlouf na mě působil jako člověk, který byl takový tatík, který uměl prostě využít svých bývalých prostě poznatků a možností a tedy. No a spojil se s těma správnýma lidma, s kterýma prostě vydělal to, co vydělal. No. Další osobou, kterou jste zmínil, která byla zavražděná, byl Rudolf Javornický v roce 2001. Bavíme se stále v rámci té kapitoly záhadných úmrtí kolem Františka Mrázka. Vy jste s Rudou Javornickým hovořil dokonce v den, kdy byl zavražděný. Víte nebo tušíte, kdo mohl mít prsty v jeho likvidaci? To, kdo měl prsty v jeho vraždě, můžu se domnívat. Můžu se domnívat, ale nechci to jméno říkat. Podívejte se, je to jednoduchý. Ten člověk mě skutečně volal, nevím, jestli v den jeho smrti, nebo druhý den, teda před smrtí. Já jsem dělal ty leasing. Jasně. A prostě telefon volal mi, proč si to pamatuju, že Javornický, ať byl jaký, tak mě měl docela rád a já jsem mu byl zavázaný za jednu věc, když jednou mě zkoušeli určitý lidi dehonestovat z mého okolí, aby získali moje místo u něj, tak Javornický odkázal do patřičných mezí a řekl jim, no, já prostě Pavla znám jinak, znám jako člověka, který jako jediný, když tam mě naskákali tadyhle Albánci a Čečenci, tak leželi držkou k zemi, jo. A on na nima stál se stoupalem, vy jste všichni utekli. A nenechal mě dopustit, jo. A on byl velký přítel majora Ajse mimo to teda, jo, policisty. A já nevím, takhle. Já si myslím svý o tom, souvisí to a nechci to jméno říkat toho člověka, já jsem to uvedl, přiznám se, uvedl jsem to na policii, nevidím důvod, proč bych to neuvedl, ale to je jejich věc, jak si to řeší nebo neřeší, jak chtějí. Telefon byl následující. Chci, abys mě, nebo ještě chvilku předtím, měsíc, dva před smrtí, nevím, jestli možná tři, nevím, mi Rudolf Javornický z ničeho nic volal a říká, že bych chtěl, aby jsem s ním jezdil, aby ho hlídal. Pokládal mi jako i zvláštní otázky, že jsem trošku věděl, kam to směřuje. Nicméně neklad jsem tomu nějaký velký důraz. Začal mi nabízet peníze, že to není problém a kolik chci a nechci. A já jsem v té době stavil domek, jo. A neměl jsem prostě fakt peníze. A půjčil jsem si od něj 100 000 na střechu. V té době ještě ty ceny byly jiný. S tím, že teda i paní Javornická, jestli ještě žije, tak by mohla dosvědčit, že možná jako jediný i po smrti Rudy jsem jí ty peníze bez zbytku prostě vrátil, jo. Protože to je otázka cti. Nicméně Ruda mi volal tenkrát den před tou smrtí, nebo v ten, já nevím, já už to fakt nepamatuju přesně. Jasně. A hodně jako na mě, bylo to nějak odpoledne, ale. A tlačil na mě hodně, jestli můžu přijet hned, že bych chtěl, aby jsem s ním jezdil. Já mu říkám, hrozí ti něco, já dělám tuhle práci, nemůžu o to přijít, jo, mám to časově náročný. A dohodli jsme se, že snad druhý den, že se sejdem. Jo? No a pak jsem se dozvěděl vlastně, co se stalo. A při té příležitosti vlastně jsem si uvědomoval jednu věc. Říkal jsem si, kdybych to neodmítl a byl u něj, tak ten člověk žil s největší pravděpodobností, protože moje práce spočívala v tom, já jsem nebyl nikdy žádný rváč, ale měl jsem docela jakoby instinkt a já vždycky, když jsem u něj pracoval u toho Rudy a věděl jsem, že to je člověk, který samozřejmě není úplně neohrozitelný a může se stát, že někdo tam může čekat skutečně, že jednou se to i stalo, jo, tak jsem byl ten typ člověka, který nebyl línej. Tak jsem mu řekl, hele, ty tady zastav před kolejma, já to oběhnu zadem přes ty zahrady, podívám se, jestli tam náhodou. A to byla moje normální praxe, že jsem to takhle dělal. Takže kdyby tam na něj někdo čekal, u toho že on byl zastřelený, pokud vím z médií, tak někde u svého domu. Jo. Tak kdyby tenkrát jsem s ním byl a praktikoval tuhle tu zkušenost, kterou jsem u něj praktikoval normálně, když jsem ho hlídal, jo, tak ten člověk možná dneska žil. Takže jsem si to v hlavě, jo. Že to byl asi nějaký osud, že jsem ten den řekl, že ne, a já nevím, to už těžko teďka nějaký. Jo.
Takže myslíte, že Rudolf Javornický v té době, kdy vám telefonoval zhruba měsíc, dva před jeho vraždou, tak si uvědomoval, že mu hrozí nějaké zvýšené nebezpečí a proto vás chtěl najmout jako řidiče, abyste ho chránil? Ale 100% si to uvědomoval a já mám na to svůj názor, jak to bylo. Myslím si, že zatím stál jeden člověk, tam bychom zase byli u pana Hájka a tak dále, ale takhle. Ten člověk prostě mi vykládal chvilku přes smrti, že peníze nejsou problém a že prostě házel milionama a teda no, kde k ním přišel, asi si dokážu představit. No jednoduše, myslím si, že podrazil někoho, nebo člověka, o kterým já si myslím, já jsem to jméno uvedl na policii, ale nechci to fakt do veřejného vysílání říkat, který si to prostě nenechal líbit a dopadlo, jak to dopadlo. A myslím si, že spíš tam bylo to, že toho člověka nějakým způsobem vydíral. Jo, že ho mohl ohrozit, prostě nemyslím silou nebo to, ale jenom má trestním právem nějakým asi nebo něčím takovým. Chápu. Ještě před písničkou pojďme k poslední osobě, dalším člověkem, který byl zavražděný, byl Jakub Konečný. O tom něco víte? Tak jméno Jakub Konečný, to se dávalo do kontextu s Radovanem Krejčíře, ale o tom nevím vůbec nic. To opravdu já nevím. Já samozřejmě vím, jak ten člověk vypadal. Je i možný, že jsem se s ním někdy sešel osobně, nebo ne, myslím, že bychom spolu šli na kafe, ale viděl jsem ho někde, možná, ale nevím. Opravdu nevím. Pouze vím, že to bylo dávané do kontextu, že to bylo dáno. Mimo to ještě, omlouvám si, jestli můžu ještě k tomu Javornickému. V pohodě. V roce 2000, nevím přesně kdy, jsem byl předvolán taky kvůli k výslechu kvůli Javornickému a podle teda toho, co říkali policisti, tak Ruda Javornický tam někoho zranil, buď na ně najel autem nebo střelnou zbraní a tak jsem se musel tam slíkat divné do náha na policii a koumali, jestli nejsem někde postřelený, jo. Jo, tak to z toho vydedukovávám, že jednoznačně jsem byl podezřelý z toho taky, jo. Pavel Šritr, bodyguard zastřelených kmotrů českého podsvětí Františka Mrázka a Antonína Běly. Jste u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek po píšničce. Jdeme dál, hezký večer, příjemný poslech. Dnešním hostem na Svobodném vysílači, ze kterého vás zdraví Vítek, je stále Pavel Šritr, bodyguard zastřelených kmotrů českého podsvětí Františka Mrázka a Antonína Běly. V okolí Mrázka tedy také záhadně zmizela řada lidí, kteří sloužili jako takzvaní bílí koně v podevřelých obchodech a umírali i dřívější Mrázkovi spolupracovníci. Celkem 35 záhadných úmrtí podle některých odhadů. Měl tam někdo takto umírat, anebo to jsou všechno jaksi legendy, mýty? Podívejte se, já hromadu těch jmen ani neznám. Ještě co mě napadá souvislost člověka, který se znal, to byl Šebesta, který taky byl na Orlíku, taky by mohli říkat, že za jeho vraždu stál Mrázek. Oni ho tam zastřelili přeci, ne, Šebestu. Prostě to jsou všechno spekulace, dost dobře si vůbec neumím představit, jo, že by Franta Mrázek nechal zavraždit, jak vy říkáte, 30 lidí. Samozřejmě teda, když paní Slonková, sofistikovaná novinářka, uvádí ve své reportáži, že vlastně já jsem ten vrah, který by měl pro Frantu vraždit tolik lidí a tak dále, tak nevím, jestli mám u toho brečet nebo se tomu smát. V každém případě bych řekl, že teda, jestli takhle tvoří všichni sofistikovaní novináři, tak potěž pánu, tak pak chápu pana premiéra, teda pana prezidenta Zemana, že se o novinářích vyjadřuje, jak se vyjadřuje. Jo. Je to kravina. Jo. Tomu Frantovi dávají zbytečnou demonizaci. Pojďme dále. Není to tak, že bodyguard nebo řidič je všeobecně těmito kruhy osob mafie vnímaný jako trochu slabomyslný nebo pologramotný boucháč? A tak si před vámi, nejenom před vámi, ale před těmi řidiči, bodyguardy a tak dále, postupně přestanou dávat pozor na ústa při telefonování nebo když vezete třeba dvě osoby z mafiánského prostředí a dohadují se o něčem, tak se mezi sebou baví, jako byste tam vůbec nebyl, prostě ty v úvozovkách pomocné síly ignorují a vy se tak dostanete k nějakým klíčovým informacím, ke kterým byste se normálně nedostal. Funguje to tak? Já si myslím, že to pravda není. Já si myslím naopak, že právě takový inteligentní lidi, jako je právě ten Franta Mrázek, vnímají ty lidi asi tak, že za A, totální loajalita. Vždycky si vybrali lidi, kteří prostě někde neměli ani prostě chleba do půsy, když tak řeknu, a když věděli, že jsou loajální, jo, tak si prostě, loajalita je daleko víc jak vycvičenost, jo, to je další věc. Ano. Jo, nic, ano. To je ceněný. Nicméně, nemyslím si, že by mě měli za nějaké bodce, ono totiž já vám řeknu jinak. Jak u Mrázka, tak u Běly,
tak u Javornického jsem prošel nějakou zkouškou, kdy ty lidi nějakým způsobem si mě chtěli vyzkoušet. Jo? Vím u všech třech jakou. Jo? Například u Běli, když mi nabízeli prostě určitý lidi, když jsem odvážel z nočního podniku v Plzni na tu dobu nesmírnou prostě částku peněz, abych ho dovez do nějakého lesa a že už to nějak zařídí a že v tom bude policie a že to pokre. A já samozřejmě lidi, u kterých jsem pracoval, tak jsem ty lidi nikdy nezradil. Takže panu, to je jedna z těch humornějších historií. Panu Bělovi jsem to řekl, co ty lidi pomí. Já jsem ho vezmi mimo to velice opilýho, jo, takže jsem ho tam klidně do víc mohl, ale druhý den jsem mu to řekl, že jsem ho 12-stovkou žigulíkem vez tam odsaď a že jsem ho měl odvíz tam a tam. A Běla potom s těma lidma docela zatočil, jo? Že mu zaplatili dvojnásobnou částku, než kterou chtěli dávat mě. Jo? Já jsem byl vždycky loajální prostě k těm lidem. No a když jsme u toho, jestli nás takhle brali, takhle, určitě nějaká důvěra tam byla. A čím víc člověk s těma lidma je, tak tím víc mu ty lidi samozřejmě věřejí. A každý má čuch na lidi jiný, nevím, asi na mě měli ten čuch v tom, že věděli, že nejsem žádný zráce nebo úplatný. Já vám teďka řeknu jednu věc, vy si možná budete myslet, že lžu, ale že takový lidi už moc jich dneska neexistuje. Ale já mám jednu ohromnou výhodu, víte jakou, že já jsem poměrně takový skromný partizán, který opravdu nevidí to štěstí v nějakých ohromných financích. Přeci to životní štěstí není v těch prachách. U mě je to štěstí, víte jaký, když třeba člověk, pro kterého pracuji, tak mi řekne, ale musím cítit, že to je fakt upřímný, jo, že si mě váží, to je pro mě víc, než kdyby mi dal dvojnásobnou výplatu. Ale to je vzhledem k té mý minulosti, jo, jakou mám. Jo, já... Víte, proč vždycky jsem se za strašně dlouho udržel u různých lidí? Protože nejcennější je právě, jak vám říkám, ta loajalita. A když ty lidi, ono není umění být loajální, když vás to nic nestojí. Ale umění je být loajální, když i vy jste ohrožen. Jo. Není umění být loajální za miliony. Umění je být loajální z přesvědčení, že u člověka, u kterého pracuju, tak prostě... to dělám, protože to dělat chci a mám k tomu člověku, nebo si k tomu člověku, ať chci, nebo nechci, později získám nějaký určitý vztah. Chápu. Není to tak, otázka financí. Ještě jednou. Není to otázka financí. Samozřejmě musíte mít na chleba, ale nemusím jezdit ve Ferrari. Mrázková polistopadová síť kontaktů byla neuvěřitelná. Mrázek měl kontakty na politiky, na ministerstvu vnitra, v podsvětí, policisty, elitní detektivy i zpravodajské důstojníky. A o svých kontaktech z poslanecké sněmovny rád prohlašoval, že když jim zavelím, tak povalí židličku a poběží. Konec citace. Vezl jste Mrázka na setkání s mnoha tehdejšími vrcholovými politiky typu Stanislava Grosse, než se k němu dostaneme? Vezl, respektive... řídil on, já jsem seděl vedle něj, ale abyste pochopili, já jsem kolikrát ty politiky ani neviděl, protože ty zkoušky probíhaly stylem jedno auto s tmavýma sklama, druhý auto s tmavýma sklama, přijeli jsme na určitý místo, Franta hned jsem tady, přešel do druhého auta, tam něco převzal, něco předal a přišel zpátky. A my jsme, jo, takže takhle to asi tak probíhalo a co se, jo, prostě, že ty lidi z té strany, který se s ním stýkali, byli velice opatrní, jo. A co se týče třeba toho pana Grosse, tak já si pamatuju, jak tady lítali ty jeho plagáty křišťálové čisté a tedy. A já jsem se pak, já nechci vůbec jakoby ho hanit, nebo to, jo, je to mrtvý člověk, nechci vůbec... Tak samozřejmě, ale máme historické skutečnosti, které můžeme zmínit stejně tak jako s dalšími mrtvými osobami. Tam nevidím nic tak špatného, povídejte. No, historické skutečnosti s panem Grossem jsou takový, že poprvé jsem se opravdu upřímně usmál, když jsem právě viděl ten plagát křišťálově čistý. A usmál jsem se tomu proč? No, usmál jsem se tomu proto, protože nevím, jestli v té době, kdy přímo ten plagát jsem viděl, nebo já už to časově nepamatuju, jak to bylo, ale bohužel ono to tak nebylo. No. Ono to tak nebylo. Jo. Ono to bylo trochu jinak. I to byl jeden z okamžiků, kdy jsem pochopil, že ani mladý člověk, který by neměl být zatížený nějakou vydíratelnou minulostí a tak dále, není v té politice čistý. Jo.
Chápu, k těm věcem možná jsme to tady zmínili v souvislosti s Ivanem Lohockým, dostaneme se k tomu samozřejmě později. To znamená, my se to bavíme o Stanislavu Grossovi, exministru vnitra a někdejším předsedovi vlády. Do 25. dubna 2005 Stanislav Gross zemřel 16. dubna 2015. To jsou jenom taková ta základní data. Jak proběhla ta schůzka mezi ním a Františkem Mrázkem? Panovalo velké utajení nebo logistika, konspirace kolem té schůzky? Nebylo to nic složitýho. Aspoň podle slov Franty a podle toho, co jsem viděl, tak skutečně tam, jak bych to řekl, no, ta schůzka byla výhodná na obě strany. Prostě měli jsme na určitém místě schůzku, ono myslím, že byly dvě ty schůzky. Jo. A kde se ty schůzky konaly? Jenom kousek tak od Barrandova. Grossův byt, rozumím. Nevím, jestli je to pravda nebo není. V každém případě tam byl odposloucháván byt pana Grosse a tak dále. Jo. Přijeli jsme jednou na jednu schůzku, přijel auto, tmavý skla, Franta vystoupil, něco odnes, sedl do toho vozu, vrátil se zhruba, nevím, po 10 minutách. Zmínil se vám třeba Franta Mrázek třeba i fragmentovitě částečně o obsahu té schůzky nebo vůbec? No já vám řeknu. Zároveň se na mě podíval s vítězným úsměvem a říká mi, ty se vrátíš k policii, jednou bude šéf tady toho a toho odboru. A já jsem samozřejmě byl jakoby tlachání, nicméně opravdu mi přímo řekl, no tak Standa teďka říkal, že to zařídí. A já na něj koukal jak puk a říkám, jaký Standa? On říkal, no Grossu, ne? A teď já nevím, jestli on byl ministr vnitra nebo předseda vlády v té době, já to nevím. Jo? V každém případě, myslím si, já nevím, co si předávali. Můžu se domýšlet, nemůžu to dokázat. Jo? Nemůžu to dokázat. A rozhodně Mrázek nebyl typ člověka, který by si vymýšlel. Jo? No, to bychom se ještě dostali, jak jel do Kramářů Vily a teda, ale to bych nerad prostě někdo rozebíral, nemám na to důkazy, jak to tam bylo. To je jedno. No tak určitě spolu nějaký vztah měli, no. V létě 2005 se provalila ta kauza, ve které si v restauraci u krále Václava IV. V Kunraticích Zdeněk Doležel, tajemník premiéru Jiřího Paroubka a Stanislava Grosse, říkal polskému lobistovi Jaceku Spirovi o 5 na stole v českých, v překladu o 5 milionů. Přitom Jacek Spira zastupoval zájmy Petra a Mrázka ze Setuzy, tehdy šlo o Unipetrol, ale zbytečně nebudeme zabíhat do podrobností v těch finančních záležitostech, ekonomických záležitostech, tady nejsme. Znáte nějaké detaily o té schůzce, nebo co se proslýchalo kolem toho třeba? Takhle, já jsem pana Spiru poznal, já jsem vždycky totiž nevím proč, já měl zafixovaný, že je to Slovák, ne Polák, jo. Takže nevím proč prostě. V každém případě samozřejmě vím, že spolu chodili hrát fotbal, vím, že se potkávali, měli spolu samozřejmě nějaké obchody, ano, jednalo se tam o nějaké Orlen a tak dále, ale jak vám říkám, já jsem nebyl do žádných podrobností vůbec zasvěcen. Samozřejmě nevšimněte si toho člověka, když ho tam vidíte na baráku. Jo. Tak samozřejmě, že ho vidíte. Párkrát jsem s nimi asi mluvil, jo, nebo na tom fotbale a tedy, ale jako jejich obchodní vztahy já nevím, já opravdu nevím. Tohle mě nikdy nezajímalo, ty jejich prostě nějaký vztahy obchodní. Chápu. Koho z tehdejších politiků bezpečně víte, že Mrázek znal a setkával se s ním nebo minimálně s ním telefonoval? Z knih Jaroslava Kmenty vypíchnu pár jmen, jenom budu nahazovat ta jména, vy ve zkratce řeknete jo, ne a případně co spolu měli. Ivan Langer z ODS, přezdívaný jako Ičko, tehdejší místopředseda sněmovny a pozdější ministr vnitra. Jaké s ním měl František Mrázek vztahy? Chci vám říct jednu věc a k tomu se dostaneme až u toho slavného archivu. Já nechci se k tomuhle vyjadřovat. Ale řeknu vám jednu, proč se nechci k tomuhle vyjadřovat. Ať si někdo myslí, že moje slovo je třeba nedůvěryhodný. Samozřejmě, že to vím. Ale v podstatě, já kdybych to řekl, já jsem to řekl určitý skutečnosti k tomu na policii, ale samozřejmě to vybral slovo vraha šlitra vážně, jo. Jo. Tak to nemusíte říkat, já vám ta jména budu nahazovat, vy řeknete jo, ne. Jo, to jsou veřejně prezentovaná jména, to není nic jiného. Chci vám říct jednu věc, ten záběr toho Franty byl ohromný. A k tomuhle si myslím, že by vám řekl právě víc ten pan Žakovec. Ten měl větší přehled. Když jsme u těch ministrů vnitra, tak co třeba Jan Ruml, exministr vnitra v 90. letech, jak moc ho Mrázek znal? Znal ho. Řeknu vám takhle. Kdybyste mě teď viděl, tak mám na tváři pouze úsměv a nebudu se k tomu dál vyjadřovat. Co třeba Ivo Svoboda, exministr financí? Vlastimil Tlustý, tehdy také ODS, současně se ochomítá kolem Trikolory.
Postava Luďka Sekyry například, majitele společnosti Sekyra Group, nedávno Luděk Sekyra založil nadaci Sekyra Foundation, do které mu nalezly samé vznešené osoby typu Jiřiny Šiklové, Martina Palouše, Daniela Kroupy, Michala Žantovského, Tomáše Halíka, samé ctnostné vznešené autority v úzovkách. Co víte o vztazích Františka Mrázka a Luďka Sekyry? To snad není nic proti ničemu, ne? Takhle pan Sekyra je podnikatel vážený, nebo byl, já nevím, jak to tam je, já už já nevím, prostě jen tak to jméno mi něco říká, že někde podnikal v něčem, tak asi bude schopnej, ale jinak víc k tomu nevím. A opravdu k panu Sekyrovi nevím. Jenom pro ilustraci, developer Luděk Sekyra věnoval Jiřímu Drahošovi na jeho prezidentskou kampaň v roce 2018 milion korun, ale také jeho společnost Sekyra Group přispěla na akci pořádanou Karlem Janečkem 17. listopadu 2017 na Václavském náměstí. Jak říkám, sami vznešení lidé. Další postavou, kterou František Mrázek měl znát, byl tehdejší poradce současného prezidenta Miloše Zemana Miroslav Šlouf, toho jsme tady zmínili. Toho měl prý dokonce navštěvovat tehdy na úřadě vlády s důvěrnými informacemi Miroslava Šloufa, ne? Já vám řeknu takhle, i kdybych o tom věděl, tak vám to nepotvrdím. A víte proč? Protože mě byl Šlouf sympatický. Dalším politikem, kterého Mrázek veřejně jmenoval, byl poslanec ČSSD Josef Hojdar. Jednou z dalších postav, která měla Mrázkovi zajistit skryté ovládnutí Setuzy, k ní se později dostaneme v motivech Mrázkovy vraždy, měl být Jaroslav Palas, ex-ministr zemědělství ČSSD. To proběhlo médii. Já říkám, všechno, co říkám, tak čerpám z veřejně dostupných zdrojů. Od těch politiků poodstupme dál. Zajímavou osobou, další zajímavou osobou a klíčovou osobou byl Martin Hale, bývalý důstojník tajné služby BIS, se kterou se měl Mrázek stýkat od 90. let a který mu nosil cenné informace z bezpečnostních složek státu i politiky. Údajně, víte něco o těchto schůzkách třeba? Nebo taky nechcete nic říct? Martina Hale znám samozřejmě osobně, dokonce s ním nedávno jsem jim mluvil. Tenhle, já nevím, jestli nosil informace nebo nenosil informace, to ať se každý dovtípí sám, ale mám za to, že to je normální slušný chlap, byť trošku si politický stojíme názorama někde jinde, on a já. On byl jako i ten havlistický výplot, jo, já jsem byl zase Ludvíka Svobody výplot, jo, to je jedno. Martina si pamatuju, že s náma chodíval vždycky na fotbaly, jo, ale jestli donášel, něco nedonášel, já si myslím, že asi nedonášel, protože, nebo nevím, co spolu měli, že v každém případě nebudu jmenovat, ale Martin Hale skončil dneska, takže prostě žije někde na určitém místě sám, bez financí, ne v moc dobrým stavu, jo, bojuje s tím samozřejmě a tak dále a snad šel dokonce i do předčasného důchodu, jo, nedopad prostě úplně podle jeho představ. Pojďme dál. Víte třeba něco o bývalém důstojníkovi BIS Tomáši Kadlecovi, pozdější šéf Čepra, který patřil nebo měl patřit mezi další Mrázkovi stykové osoby podle reportáže České televize? Já samozřejmě ze sdělovacích prostředků jméno pana Kadlece znám, ale absolutně nějaký kontakty je možný, že tam nějaký byli, ale vůbec nedokážu prostě posoudit, jaký, proč, nevím. Pojďme od těch jmen dále. Pojďme se podívat na Mrázkův archiv. O Františku Mrázkovi se vědělo, že na všechny sbíral kompromitující materiály, na všechny, které by mohl někdy potřebovat, včetně vysoce postavených politiků. Zmínil se vám František Mrázek o těchto materiálech někdy? Tak, teď hodně přemýšlím, co říct, protože v podstatě já už jsem to řekl na policii, tuhle věc. Já si myslím, že Mrázkovým archivům je přičítaná až zbytečná důležitost. Za A, informace, které by v nich mohly být, už dneska jsou prakticky až na pár výjimek nepoužitelné. Jo, protože většina lidí už z toho politického a jiného života zmizela a prakticky nemůže to už nikomu ublížit. A řeknu vám to asi tak, a to myslím zcela vážně. Nevím, jestli celý archiv, já nevím, jestli vůbec nějaký celý byl, ale velká část toho, a teď možná uklidním pár lidí, už není, neexistuje. Řeknu vám to jinak. Z toho archivu zbyly akorát kancelářský takový ty kovový. Ty spony. Spony, jo, asi tak. Takže jako hodně lidí už nemusí mě obavit. Není. To je další věc, kterou jsem zaslechl. Prý se těchto kompromateriálů v rámci toho svého archivu měl František Mrázek pár týdnů před svou smrtí zbavit, pokud je to pravda. Jakou formu to měl podle vás provést? Je to pravda.
Je to pravda, co vám můžu říct 100%, že to, čeho se zbavil, tak to prostě opravdu neexistuje. Bylo to zničeno, zlikvidováno a ten člověk, který to likvidoval, tak si zpočátku myslel, než se do toho podíval, že likviduje nějaký starý účetnictví, jo, nebo ono to bylo totiž zatavený v takových foliích, jo. Jenomže samozřejmě, když pak dostal příkaz to schovat, pak dostal příkaz to zlikvidovat. A ten člověk, když to zlikvidoval, nebo každý normální člověk by se asi do toho podíval ze zvědavosti. No. A právě proto, co tam viděl, tak je to jenom v jeho hlavě. Ale už to, jak vám říkám, není to. Neexistuje to. Můžu to fakt potvrdit, neexistuje to. Takže ty materiály jsou spálené. Teď už vidím ty všechny protažené ksichty všech těch dobrodruhů a fabulátorů, bájící báchorky o tom, že kdo si má mrázků v archiv, že oni vidí a tak dále, na koho všeho ho mají. Nicméně jste si jistý, že František Mrázek, který dal zlikvidovat všechny šanony, a nemohla to být třeba jenom část z toho jeho archivu? No, já si myslím, že toho bylo tolik, že nevím, to, kdyby toho bylo víc, tak si myslím, že by to musel být archiv na všechny občany České republiky. Přehrabával jste někdy vidlema takový ty tlustý šanony, takový ty tvrdý desky, jak se do toho dávají A4, vejde se jich do jednoho, dejme tomu 300. Teď jsem nerozuměl. Že to blbě hoří. Jo. Proč myslíte, že takovou největší hloupost svého života František Mrázek provedl? Co ho k tomu vedlo, když musel vědět, že pokud se to provalí, tak ti, které ždímal, se na něj sesypou, protože už na něj nebude mít munici, nemá na něj nabito. Proč myslíte, že Mrázek pohřbil veškeré ty své 20-leté úsilí v podstatě zhromáždit takové opravdu luxusní materiály, které mu zaručovaly jaksi nedotknutelnost? Tak nad tím jsem hodně přemýšlel. Samozřejmě tahle věc mi napadla taky a viděl jsem tam jenom dvě možnosti. První, buď tomu člověku, který to opravdu dostal za úkol z nějakým způsobem zničit, nebo ty organizaci, která to dostala za úkol zničit, to nebudu tady rozebírat. Natolik věřil, že to opravdu udělají a on přesvědčí ty, který to mohl ohrozit, že to opravdu neexistuje, anebo ty, který to měli zlikvidovat, to nezlikvidujou, využijou to nějakým způsobem ve svůj prospěch, dostane se to do rukou někomu a když to ten člověk určitý nebo ty určitý lidi budou mít v rukou, tak když už to mají v rukou, tak proč by potřebovali prostě někoho vydírat nebo někomu ubližovat, ať si s ním dělají, co chtějí. Je to zvláštní minimálně. Jo, je to hodně zvláštní, já nevím. To je jako kdyby odhodil veškeré své zbraně, brnění, štíty, meče. Teď je otázka, jestli byli jediný, protože samozřejmě při dnešní technice. Víte sám, že papír se dá spálit, ale záznamy můžou existovat na jiných věcech, na jiných, jo. Flešky, disky, jo, různý a tak dále. Já si nemyslím, že by to udělal tak, že by, já si myslím, že by to neudělal tak, že by neměl něco v záloze, to si nemyslím. Ale v podobě papírový nic neexistuje. Bývalý detektiv protikorupční policie Karel Tichý uvedl, že je přesvědčený o tom, že Mrázkův archiv existuje. A dokonce si Michal Mrázek, jeho syn, také tvrdí, že kompromitující materiály na vrcholné členy ODS a ČSSD existují a že František Mrázek měl ve vlastnictví. Vy tedy tvrdíte, že není, že je to v podstatě atraktivní legenda, chiméra, mýtus? Já tvrdím, že neexistují v písemné podobě. Papírově podobě. Jestli existují někde nějaké CDčka, fleška, to já nevím. Jestliže ano, tak třeba je někdy někdo jednou najde. Jo. Rozhodně já vím, že v písemný, v papírový podobě neexistují. Jo. Těžko říct. Pojďme se podívat na Mrázkovu vraždu. Nevíme, jestli právě ztráta těch materiálů se mu stala osudovou a právě to byl důvod k jeho vraždě, ale za několik týdnů poté to přišlo jako blesk z čistého nebe. Psala se středa, 25. ledna 2006, bylo krátce po 8. hodině večer, když v potemnělé Durychově ulici padl jediný výstřel ze vzdálenosti 70 metrů. František Mrázek devastujícímu zásahu kulky podlehl přímo před budovou Nové dvory, ve které sídlily jeho firmy na Pražské Lhotce. Když si zpětně promítáte, kam všude jste s Mrázkem jezdil, vybavujete si nějaké tenze, nějaké napětí, prostě co vybočovalo z toho standardního rámce, co mohlo vyslat určité signály obav, že se chystá Mrázkova vražda? Naopak, já jsem třeba už někde rok, dva roky, možná i tři, navrhoval kolem toho objektu udělat důsledný kamerový systém. To je právě věc, která mě do teďka zaváží, jo, a bezpečnostní opatření a tak dále. V té době to bylo vypočítané na nějakých 500 000. Vešli bychom se prostě do celkem kvalitního technického zabezpečení.
A Franta to odmítal, jo. Vždycky zmávnu jim ruky, že nás sledují Seltora, že tam je kamera, že to ví stoprocentně a že to nahrává Bezpečnostní informační služba. A teda kamera tam opravdu byla, to pravda je, jo. Ale ty záznamy se ztratily. Je to zvláštní, jo. Jo, stejně tak jako je zvláštní, že celý den ho sledovali a najednou ho nesledovali. Aby jsme si uvědomili dojmy s pojmy, já jsem byl pořád člověk Franty. A Franta na jeho přání jsem jezdil s panem Pitrem, protože to prostě, ale mě úkoloval Franta. Jo, úkoloval. Mě nikdo jiný neúkoloval. Jo, já jsem od něj neodešel, to vůbec není pravda žádná. Nakonec, jak bych mohl od něj odejít, když vlastně všechny ty firmy, co vlastně v kterých se Franta pohyboval, tak všechny sídlili na zámku. Jo. Já jsem byl k dispozici Pitrovi, byl jsem k dispozici Mrázkovi. Podle toho, jak se to hodilo. Jak se to jim hodilo. Buď jsem jel s Frantou, nebo jsem jel s Pitrem. Někdy jsem jel i s jinýma lidma. Jo. Jakdy? Jo, byli jsme využívaní na stěhování nábytku třeba, jo. Já byl normální zaměstnanec. Tehdy bylo Mrázkovi necelých 48 let, symbolické snad by jenom mohlo být to, že zemřel ve stejný den jako v roce 1947 jeden z nejznámějších amerických gangsterů Al Capone. Vzpomenete si, kde jste se nacházel, nebo co jste dělal v ten večer 25. ledna 26? Já jsem se dozvěděl o tyhle ty věci, když mě volal pan, teď jsem svou novinář jeden, aha, zkoušel na mě nějakou habaďuru, že u mě nechal Franta Mrázek nějaký archivy nebo nějaký desky nebo něco. Nebyl to Janek Kroupa náhodou? Byl to Kroupa. Jo, samozřejmě v té chvíli mi to nedošlo. Já jsem v té chvíli nechápal vůbec, prostě já myslím, že si dělá ze mě někdo prdel z začátku. A pak jsem si najednou, a prostě fakt u mě nic nenechal, nic. Jo, byla to kravina prostě, jo. Takže prostě jsem si říkal, no ne, já jsem byl v šoku z toho, jo, já jsem to nechápal, jo, prostě. Jo, jako já, ale nevím, no, prostě pan Kroupa, nevím, jestli fabuloval, nebo jestli opravdu jsem, nebo opravdu, že on mi tvrdil, že má prostě zprávu od Franty, že kdyby se něco stalo, že já mám u sebe nějaký dokumenty. Já jsem v začátku si myslel, že to tak je, protože ten Franta ke mně tu důvěru opravdu měl. Jo. Kdyby neměl, tak by se ke mně nechoval, jak se ke mně choval. Jo, ale nevím. No. Třeba si to pan Kroupa vymyslel, jenom to zkoušel, třeba taky ne, protože zase na druhé straně úplně si to vycucá z prstu taky nemohl. Znáte podrobnosti ještě před písničkou, znáte podrobnosti, jak byl zasažený František Mrázek, protože ten zásah měl být provedený v okamžiku, kdy Mrázek vycházel ze vchodu sídla jeho firmy v Durychově ulici v Pražské Lhotce, ale prostory před tou budovou byly nepřetržitě monitorované z vedlejšího domu Eltdo, jak jste zmínil. Jak to mohl ten profesionál provést? Máte nějakou osobní hypotézu třeba? Já můžu mít hypotézy, jaký chci. Já mám prostě informace pouze od těch svědků, že? Který nebo co jsou v novinách a tak dále. Já nevím, já si myslím, že to vyšetřování ty věci celý od začátku bylo prostě vedený nějak divně. Mám na to svůj názor. Takový, jak dělají prostě z toho střelce profesionála nebo z těch střelců. Podle mě to nemohl být jeden jediný člověk hlavně. Jo. A já si myslím, že to vůbec žádný profesionál hlavně by nemusel. Jo. Jo. To je těžký. Jak... Tak přece jenom někoho picnout ze 70 metrů, tak to není taková standardní přece jenom. Například samopalem vzor 58 v pohodě trefíte nekrytě ležící figuru na 100 metrů. Jo. Bez problémů. Jo. Jo, takže jako, nevím, no, to těžko, hleďte se, samozřejmě mám informace z novin, jak to bylo, nebylo, vím prostě, co mě říkali i ty bývalí policisti, co to vyšetřovali a tak dále, přijde mi to celý nějaký takový hodně scestný a opravdu mi do toho nehraje to, sledovali ho celý den, najednou ho nesledujou. Má být monitorovaný Seltoda a bylo to monitorovaný, jo, záznamy neexistují. Nevím, přijde mi to hodně divný. Spolu s Františkem Mrázkem se na tom místě vyskytovali další dva lidé. Jedním z nich byl synovec, kterého jsme zmínili, Lukáš Mrázek, a druhým podnikatel Tomáš Pitr. Ti lidé ho rychle vtáhli na vrátnici, aby byl v zákrytu, pokud vím, vzdálenost 70 metrů. Myslíte, že tady nemusela svědčit o profesionálním střelcovi, hovoří se o osobě nájemného vraha ze Slovenska? Já vám to řekl jinak. Znám plno lidí i ze Slovenska, který by na to měli se takhle trefit i z pistole. Jo.
Proto vám řeknu jednu věc, že vůbec nemuselo se jednat u žádného profesionála, podle mě se ani nejednalo. Jo, těžko říct, nevím. To, prostě stalo se to, jak se to stalo. Oni tenkrát přemýšleli, že to bylo někde vedený tam od těch schodů, jo, a tak dále, různě vyměřovali tu dráhu, tu střel a já nevím, já tomu nevěřím všechno, jak to bylo. Já mám na to svoji verzi a tu si nechám pro sebe, tu jsem řekl jenom na policii a těžko říct. No. I kdyby v té vaší verzi nefigurovala žádná jména, i tak byste ji neřekl třeba. Chceme lidi smát na... Mysleli by si, jak jsem chytrý a důležitý. No, já myslím, že ve svých letech už se na to můžete vykašlat, ne? Že se někdo směje nebo ne. Já už jsem se na to vykašlal taky. Jsem trochu mladší než vy a taky na to dlabu. Jako, jo. Takhle vám řeknu, nevidím v tom nic profesionálního. Jo. Otázka je, jestli by vysoce postavení lidi si to profesionálně nezaplatili samozřejmě. Jo. To je věc další samozřejmě. Také se hovoří o bývalém důstojníkovi z pravodajských služeb Jaroslavu Pospíšilovi, kterého ale našli pouhé dva dny po Mrázkově vraždě mrtvého u benzínové pumpy u Příšovic na Liberecku. On byl naaranžovaný do polohy svědčící o spáchání sebevraždy a také ti policisté, kteří tu jeho smrt vyšetřovali, byli zoufalí z toho, že se to vyšetřovalo jako sebevražda, takže nikam nepustili, nemohli nasadit odposlechy a tak dále. Prostě měli svázané ruce. Jak myslíte, že je důležitá tahle stopa? Ale kdo je tam? Jaroslava Pospíšila. Otázka je, kdo je tam nepustil? Kdo je nepustil k tomuto vyšetřovat? To vám k tomu řekne právě ten Luděk, jo. Kdo je k tomu nepustil? Kdo je k tomu nepustil? Proč? Jo? To je další věc. Proč měli politici zájem, že jedině politici, prostě to vyšetřování maři? Proč? Proč? No asi jim na něčem záleželo, ne? To je jedno. A to se týče toho Pospíšila, tak to si samozřejmě matně pamatuju, protože jelikož vlastně ta benzínová pumpa ty Příšovice, jo, je docela známá a častokrát tam jezdím, jo, a dost dobře si neumím představit, že by o sebe vraždu nešlo, že tam je to normálně hodně monitorovaný kompletně, jo. Takže já si myslím, že to je zase nějaká spekulace, že by někdo ho zabil a že by ho naaranžoval, já si myslím, že to je úplně totální kravina. Ten člověk se opravdu asi zabil sám. Co třeba spolumajitel bezpečnostní agentury Lenia, Jiří Kubín, který byl 2 měsíce po Mrázkově vraždě 13. března 2006 rozstřílený při výstupu z auta u restaurace u krále Václava IV. V Kunraticích. A Kubín právě měl zajišťovat, to je právě velmi zajímavé, Grosův byt na Barandově a na Mrázkův pokyn, tam Kubín měl umístit štěnici. Kubín byl tedy Mrázkův člověk, nelikvidoval kdosi nepohodlné svědky kolem Františka Mrázka právě z kruhu ČSSD, jak jsme u té politiky. Já si myslím, že to je zbytečný, jakoby, to jsou takový konspirace nepodložený, jo, že prostě ty lidi se mezi sebou třeba znali, tak si z toho někdo udělal prostě tyhle ty různý téze a hypotézy a hypotéze a bůh ví co, já nevím. Já si... Rozumím, ale Jiří Kubín byl opravdu zastřelený, takže to není hypotéza. Teď kdo ho zastřelil spíš? To samozřejmě opravdu zastřelili, ale já pokud vím, tak ty vrahy dopadly. Ještě takový detail, než se vrátíme zpět na to místo vraždy Františka Mrázka. V květnu 2014 našli v pankrácké věznici mrtvého zločince Petra H., který tvrdil, že ví, kde je zakopaná zbraň, ze které se střílelo na Františka Mrázka a kde jsou těla několika pohřešovaných osob. A tento člověk, Petr H., zemřel týden předtím, než měl získat status utajeného svědka a podle závěrečné zprávy se oběsil na tkaničce od bot. Víte něco o této osobě? No, musel bych znát zaprvé příjmení, ale nevím. To se mi nepodařilo zjistit. Protože to je zase jenom nějaká spekulace, protože představte si, že jste v roli policisty. O půlnoci vám zavolá někdo z vězenské služby, že tenhle člověk má takovýhle informace a že je ochoten i hned vypovídat. No co byste udělal, kdyby se vám jako policistovi, který na těchto věcech pracuje, kdyby se vám tyhle informace dostalo i v jednu ráno, co byste udělal? Já bych jel hned. Já nevím, jestli jeli hned. No já nevím, já ale, no tak když se jim pověsil, tak asi nejeli hned, když jim nestih ty informace sdělit. Jo, já bych okamžitě kdyby se ukázaly ty informace jeho, že se zakládají na pravdě, tak okamžitě by jsem spustil vlnu vyšetřování, vlnu nevím čeho, zatýkání, nevím čeho prostě, jo. Pokud bych viděl, že mi říká, jsou tam nějaký mrtvoly, vím, kde jsou zakopaný, jsou tam nějaký zbraně, vím, kde jsou zakopaný. No tak vzal bych toho člověka, eskortoval bych ho na místo, kde teda tvrdí, že to je. Pokud by se tam objevila první mrtvola, no tak samozřejmě bych okamžitě zahájil úkony. Jo. Už jenom z ty detektivní prostě branže a ty chtivosti něco dokázat. Tak bych to určitě, já bych jel hned.
Pavel Šritr, bodyguard zastřelených kmotrů českého podsvětí Františka Mrázka a Antonína Běly, je hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonová zdraví Vítek. My si zahrajeme písničku a potom vstoupíme do úplně poslední části naší série, dvoudílné série o zkušenostech a vyprávění vzpomínkách Pavla Šritra. Hezký večer. Pavel Šritr je hostem u nás na Svobodném vysílači, zdravíme vás, od mikrofonu vás vítá Vítek, vstupujeme do poslední části našeho rozhovoru. Na Mrázkův pohřeb dorazili polský lobista Jacek Spira, Mrázkův obchodní partner Tomáš Petr, nepsaný vládce pražského podsvětí Vlastimil Zpěvák, který přišel spolu s příbramským fotbalovým bosem Jaroslavem Starkou. Měl jste možnost se dříve s některými těmi osobami setkat, kromě Tomáše Petra samozřejmě, o kterém víme velmi telegraficky? Tak. Samozřejmě se všema těma lidma se znám. Všechny ty lidi jsem viděl, se všema těma lidma jsem mluvil, na každého toho člověka mám názor, nebo na nikoho z nich nemám, že jo, až tak neznám, mám na ty, co znám, že jo. Samozřejmě znám je, ale tak jako tisíc dalších lidí. Pohřeb navštívil i Mrázkův rodinný přítel Michal David a advokátka Helena Rejholcová, nebo tehdy za daňové delikty odsouzený podnikatel Jiří Syrovátka. Takže František Mrázek měl známé skutečně ve všech kruzích, ve všech sférách, i těch uměleckých sférách, protože Mrázek založil, a jsme tady možná i zmínili, nadaci na podporu sirotků zabitých policistů, kterou Mrázek založil s jeho společníkem Miroslavem Provodem a pozoruhodně i Karlem Gotem, který se ale od toho projektu distancoval hned po tom, co zjistil, že šlo o pračku peněz. To je takové docela zvláštní, že? Až kam sahaly ty kontakty Františka Mrázka, v podstatě Karel Gott, Michal David. Já si myslím, že to není až tak zvláštní, že Karel Gott, mimo to teda aspoň v mých očích opravdu osobnost osobností a velice vážený člověk a navždy zůstane u těch si myslím normálních a slušných lidí. Jak se říká, že každý je nahraditelný, tak si myslím, že zrovna Karel Gott je nenahraditelný. Ale to je jedno. Já si to myslím asi takhle. Abyste pochopil, Mirek Provodu se znal s Karlem Gottem dlouhý léta. Znali se spolu ještě vlastně za socialistický éry. Byli to kamarádi. No a samozřejmě Mrázek byl kamarád Mirka. No tak nějakým způsobem určitě došlo k nějakému seznámení. Odkud znal Michala David, nevím, to já nevím. Jo. V každém případě, že Michal David byl asi rodinný přítel, hrál mu na několika oslavách a na tom nevidím já vůbec nic špatného. Jako je dost takový hnusný od lidí, když potom, no tak já bych třeba ocenil, že mu ten Michal David na ten pouze přišel, protože hromada pokrytců, kterým Franta dával na Vánoce hustý a dividendy. Přesně. Jo, a ten Michal David prostě měl tolik slušnosti, jo, že na ten pohřeb prostě přišel. No. Mimo to Franta měl hrát jeho písničky hodně, jo, takže jako jedině je dobře, že tam přišel. A ukázal vlastně, že není jenom ten hajzel, který chodí někde, když může něco vydělat, jo, ale že je to ten, prostě ho měl rád. Podívejme se závěrem ještě ve stručnosti na motivy vraždy Františka Mrázka, protože jeden z těch motivů, Jan Kubice, bývalý ředitel útvaru pro boj s organizovaným zločinem UOZ a ex-ministr vnitra, uvedl, že krátce před svou smrtí se František Mrázek rozhádal se svými obchodními partnery kvůli ústecké setuze, protože se nezhodli na tom, jak s tím podnikem miliardové hodnoty dál naložit, komu a za kolik ho případně prodat a tak dál. Co si myslíte o těchto zákulisních tahanicích, které se dávaly do souvislosti s Mrázkovou vraždou, podle Jana Kubiceho? Takhle, já si myslím, že mi nepřísluší vůbec se k takovýhle věci vyjadřovat z jednoho prostého důvodu. Já vůbec, opravdu vůbec netuším, jaký tam byly nějaký obchodní dohody, nedohody, naddohody, poddohody. Já to opravdu nevím a myslím si, že k tomuhle by vám opravdu řekl víc ten Luděk. Ten je člověk, který se v tom orientuje. Já nevím, já opravdu se v tom neorientuju v těchto věcech. Já prostě nevím, co tam probíhalo, co tam neprobíhalo. Jo. Ani mě to nezajímalo. Jo. Já prostě nikdy jsem se nezajímal o to, kdo obchoduje, s čím obchoduje. Mě zajímalo to, že si dělám svoji práci, snažil jsem se ji dělat co nejlíp, abych ji nestratil, že za to mám nějakou měsíční výplatu. No a samozřejmě u lidí, u kterých jsem pracoval, tak jsem se snažil být loajální a to je všechno. Ono je celkem i zajímavé, že Mrázek byl zavražděný několik hodin předtím, než se setuzou měla opětovně zabývat Česká konsolidační agentura. Takže to je docela zajímavé v rámci těch časových chronologií, pokud si to seřadíme za sebou, jo, ty věci. Na druhou stranu tehdejší šéf protikorupční policie detektiv Karel Tichý uvádí, že se Mrázek aktivně snažil setuzu před svou smrtí prodat. O tom tedy nic nevíte. Já opravdu o obchodních aktivitách
tyhle společnosti, těch lidí, já fakt o tom nevím nic, já jsem se o to opravdu nikdy nezajímal. Nikdy. Bylo mi to úplně jedno, já prostě nevím, o tomhle opravdu nic nevím. Já nejsem ekonomicky vzdělaný člověk, to říkám na rovinu. A vůbec prostě, mě když někdo něco takového říká, tak to mám prostě guláš. Jo. Já prostě tomu vůbec nerozumím. Možná ještě bychom měli zmínit jméno Andreje Babiše, protože jedním z těch, kteří usilovali o koupy potravinářského podniku Setusa, byl současný premiér Andrej Babiš, který se tím stal rivalem v podstatě Františka Mrázka podle některých informací. Jiná svědectví ale praví, že naopak se Mrázek s Babišem tehdy dohodli a vycházeli spolu v pohodě. Vy jste ale Andreje Babiše podpořil na demonstraci na Klárově 17. listopadu 2018. To v podstatě vyvrací ten scénář jaksi rivala nebo obchodního konkurenta Andreje Babiše vůči Františku Mrázkovi. Takhle, tomu vůbec nic nehledejte a nehledejte tomu absolutně žádnou souvislost. Ač teďka hodně lidí potom, co to uslyší, bude skřípat zubama. Tak nám to řeknu takhle. Já jsem Babiše dřív moc jakoby nemusel, jo, protože jsem podlehl taky různým těm dezinformacím, jaký je to člověk a blablabla. A řeknu úplně na rovinu, kdy tak nějak jsem začal měnit na něj svůj názor, bylo, když já byl na vazbě zajetí, psal jsem stížnosti, nebo respektive veterání úřadu, doktor Petr Šesták, major ve výslužbě, napsal panu ministrovi Sobotkovi, samozřejmě pan ministr Sobotka absolutně vůbec sobě s takovou hlůzou jednal, že jo. A ministr, předseda vlády Babiš, když byl předsedou vlády, tak do tří neděl, myslím si, že skutečně odpověděl osobně a reagoval, jo, reagoval na tu věc, že nechá prošetřit a tak dále. Samozřejmě prošetření vedlo k ničemu, to už dneska víme. Když pan Gregor vyšetřuje sám sebe a vyšetřuje okam Českých Budějovicích a Budějovice, teda, no to je jedno. A Babiše, proč jsem se ho zastal? A ať si každý říká, kdo chce, co chce. Vím, že to je nepopulární, ono v podstatě, já se taky hodně lidí ptám, co nadávají na Babiše, proč na něj nadávají. A oni mě ty lidi ani nedokážou pořádně odpovědět a ve finále pak z nich vyjde, že na něj nadávají, protože na něj nadávají ty ostatní. Jo, takže jo, přesně. Můj názor je ten, že Babiš od roku 89 je nejlepší premiér, který tady byl. Babiš je člověk, který získal svůj majetek, jak získal, a pravděpodobně legitimním způsobem, že kdyby ho získal nelegitimním, tak by jim vyšla taková fraška, jako bylo Čapí hnízdo. A já Babiše osobně neznám. Jo. Já to říkám jako normální občan. A minimálně vidím třeba i na svým tátovi a na různých lidech, že je to první premiér, který tady skutečně něco udělal pro lidi. A samozřejmě já si můžu myslet svý, proč je na něj takový tlak a proč proti němu jdou tyhle ty různý jiný politice a tak dále. No, aby to nebylo taky proto, že by je Babiši na všechny zavřel za ty jejich gauneřiny. Jo? A tak, jak se dneska všichni těší, že on bude bez podpory a tak dále, já si to nemyslím. Já vám řeknu úplně na rovinu a fakt se za to nestydím, ať si klidně lidi ťukají na hlavu. Já jsem vždycky volil KSČM nebo komunistickou stranu a tentokrát prostě hodně zvažujeme s přátelema, který jsou stejní krevní skupiny, jako jsem já, jestli nebudeme volit prostě toho Babiše, jo? Protože já mám na něj svůj názor a nemyslím si, že je to špatný premiér. A nemyslím, ještě když jsme u toho vztahu, já jsem Babiše v životě naživu neviděl, jo, takže jako nemůžu vám k němu nic říct. A to, že by on někde, já nevím, jestli obchodoval s Frantou nebo neobchodoval, to já nevím, to já do toho já nevím. Jo. Pojďme na poslední sérii otázek našeho rozhovoru, jenom opravdu ve stručnosti. Ex-ministr vnitra Jan Kubice prohlásil, že mu bylo od počátku jasné, že politici nenechají detektivy Mrázkovou smrt nikdy důkladně vyšetřit. Totéž sdělil bývalý detektiv UOZ Hynek Vlás, který také odešel znechucený do civilu, a to se týká i onoho proslulého týmu Tempus, který byl rozpuštěný a vypuštěný a postavený s novými detektivy a tak dále. A třeba Libuše Barková, která vlastnila ten proslulý nevěstinec v Křesomyslově ulici v pražských Nuslích s názvem SKD a podnikala s manželkou Stanislava Garose Šárkou, tak ona detektivům UOZ do protokolu také sdělila důležitou větu, že pokud se dostanete k citlivým informacím, jak to všechno bylo, současná výkonná moc a vedení ministerstva vnitra vás to stejně nenechá došetřit. Od Libuše Barkové to byla skutku prorocká slova, která jenom potvrzovala v podstatě sdělení Jana Kubiceho i Hynka Vlase.
a tak dále. To znamená, myslíte si, že někdy vůbec bude smrt Františka Mrázka vyšetřena? Takhle tohle já nevím samozřejmě. No, to těžko říct, protože já nevím, jak tam je, jak je to dlouho. Je to 20 let, že jo, vlastně do 20 let je promlčení na takový trestný čin. Stát se může cokoliv. Stát se může cokoliv, někdo může na smrtelný posteli napsat, jak to bylo, nebo já teda to nepředpokládám, ale jako nemůžeme říct ani ne, ani ano. Jo, to samý hromady těch dalších 30 lidí, kteří byli zavražděný, jo. Jo, stát se může cokoliv. Těžko říct, já nejsem policajt, jo, a nejsem jako vše vědoucí, jo, takže asi by možná pár lidem pak bylo horko, no. Já si myslím, že se možná ještě v budoucnu budeme opravdu hodně divit. Pavel Schritter, bodyguard zastřelených kmotrů českého podsvětí Františka Mrázka a Antonína Běly, byl hostem u nás na Svobodném vysílači v minulém i tomto pořadu na kanále YouTube Studia Tapin Radio. Pavle, já vám moc děkuju za odvahu a za otevřenost, se kterou jste přistoupil k našemu rozhovoru. Budu držet palce ve vašem dalším boji. Doufám, že se tu spolu setkáme u mikrofonu Svobodného vysílače i nikdy příště. Moc vám děkuju, mějte se hezky. Tak mějte se, ať se daří, a prostě jsem byl střícený v této věci z jednou prostého důvodu, protože opravdu to, co provedli v mém případě, tak ty nezákonnosti tam byly a nejde tady jenom o mě. Jo. Nemyslím si, že by byl jediný na kom ty nezákonnosti provedený prostě byly. Jo. A nechtěl jsem prostě tím, co jsem říkal, nikoho poškodit. Samozřejmě v podstatě já nemůžu říkat úplně všechno. Já nechci poškozovat někoho, ať rodiny těch určitých lidí a tak dále, a nemůžu si vymýšlet. Jo, nebo to... Rozumím, o to nám ani nejde, abychom si vymýšleli, ale v podstatě možná se k vám třeba někdo další připojí a nabídne tu jeho verzi příběhu. Každopádně moc vám děkuju, Pavle. Tento i ostatní pořady si, milí posluchači, stáhněte nejenom na stránkách Svobodného vysílače, ale přímo na kanále YouTube nás poslechněte. Sdílejte, prosím, tento i minulý pořad s Pavlem Schritterem a přidejte si také tento kanál Studia Tapin Radio Svobodného vysílače kliknutím na tlačítko umístěné v pravém horním rohu obrazovky s nápisem odebírat, respektive přihlásit se k odběru tohoto kanálu, abyste nezmeškali i další pořady, které pro vás na Svobodném vysílači chystáme. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám hezký zbytek večera. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Radio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.